vyhlášení výsledků. Začneme tedy sprinterskými a lékařskými prémiemi. Předám mikrofon tady předsedovi klubu, Nalimu, on si to oddiriguje. Tak, děkuju, pane řediteli. Začneme běžným pohlavím. Takže rychlostní sprinterská prémie pro sloučenou kategorii žena A a žen B vyhrála Kotalová z NCK Fesa Betschwald. Tak, se počítává pan starosta. Tak, naše drahá Kotalka vyhrála sprinterskou prémii. Tak, sloučené kategorii D a E se musíme ještě domluvit, tady se omlouvám, to uděláme u zeleného stolu. A ve sloučené kategorii C a M vyhrál rychlík Láďa Lisek z CK Kontinent. Neohledným způsobem odjel. A zvítězil. Pak se svalil Marko. Tak, díky, Láďa Lisek vítězem rychlostní prémie sloučené kategorie C a M. A pojďme na největší rychlíky kategorie A plus B, tady to byl Bartoš Štěpanovský z experimentu 23. Takže Bartoš Štěpanovský z experimentu 23. Tak, to byly sprinterské a teď ty o něco těžší vrchařské prémie. Takže na Houkovalách mezi ženami byla naprosto suverénní Tamara Storová. Tým Formačiery. Který je taky zelené koboj. Podle ročního období Fialové. No jiný, ne? Będę podpierać. Takže Tamara Storová z Formačiery. V kategorii D a E na vrchařských prémiích na Houkovalech vítězil Ladislav Pels. CK Láďo, ty jsi to měl na novku? Já ta čekal. To může chodit. Vytáhlí tě, jo? Takže Láďa Pels, vrchař z kategorii D a E. Děkuji. Dobře. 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 No, ve sloučené kategorii C a M byl na vrchařských prémiích nejsilnější Pája Kokeš, sportovního klubu Valašského království. Pojď k nám, nemaknutí tady budu elektrickou kytaru. Ty měli zpátky do Bčka, ty vole. Právě, prysný. Takže vrchař z kategorie C a M, Pavel Kokeš, sportovní klub Valašské království, gratuluje. A k velké radosti můžeme vyhlásit vrchaře z kategorie sloučené z Ačka a Bčka, což byl Tomáš Klášterka, cyklistický klub Trenta, Prečka, Port a Roště. Pojďme. Co to bude už? Dobře.
Takže Tomáš Klášterka, CK Kortoval, Frejštát, vítěz veškerské kategorie. Dobře. Teď přejdeme na třetí místa v jednotlivých kategoriích v rámci celého závodu. Takže začneme juniory. Kategorie M na třetím místě Štěpán Gombek. P1 Žetřinec. Pojď. Na druhém místě Filip Kupčík, cyklistika pro všechny Krnov. Na prvním místě v kategorii M juniorů Eda Hrachovina, CK Fesometschwald. Tak, volám se za zdržení, máme v tom trošku pusto. Takže gratulujeme na třetím místě Štěpán Gombek, P1 Žetřinec, na druhém místě Filip Kupčík, CK cyklistika pro všechny Krnov, první místo Eda Hrachovina, Fesometschwald. Děkujeme. Tak, pojďme opět na ženy. A začněme těma ženama kategorie B. Na třetím místě Jaroslava Dohnalová, cyklistika pro všechny Krnov. Takže Jaroslava Dohnalová. Na druhém místě Silva Libenková, C. Kolík Bohumín. Tak, a vítěze v kategorii ženy B, Romana Daničková, Mapej Cyklo Kaňkovský. Takže krásné výkony, krásné ceny. Třetí místo Jaroslava Dohnalová, CBV Krnov. Druhé místo Silva Libenková, Kolík Bohumín, první místo Romana Daničková, Mapej Cyklo Kaňkovský, ženy B. Tak, na ženy A. Na třetím místě opět zástupkyně P1 Žetřinec Michala Sýkorová. Máme ji tady? Máme. Takže pojďme na druhé místo. Jana Vetaříková, Amenity Extreme Sporty. Ale dohodě děvčata, máte krásné výkony. Tak a na prvním místě Tamara Storová, tým Forman Ginelli.
Mám bloka pod parku. A mění barvy. Takže nejlepší ženy kategorie A, Michala Stimpanová, Jana Vedalíková, Pavla Stonová, ženy A. Děkujeme. Tak, pojďme na pány opět. Tady máme kategorii E, to znamená 60 a více. Na třetím místě Vladislav Tomán, cyklokram Osuchdol. Narovnej se! Na druhém místě Jirka Pavlík z Bílá kola. A první místo nikdo jiný než Pavel Daněček, Loko Krnov. Takže třetí místo Láďa Toman, první místo Jirka Pavlík, druhé místo Jirka Pavlík, první místo Pavel Daněček. Gratulujeme, pánové. Tak, kategorie D, o něco mladších. A tady máme na třetím místě Lubomíra Petroše z ACS Drak Vrbno. Druhé místo v kategorii D obsadil Peťa Barán, M3 Racing Team. A na stupni vítězů nejvýše vystoupí Láďa Pelc z cyklistického klubu Continental Prečná. Ano, je uraný, ale přece dokáže i tohle ještě. Tenhle vrchol zdolat. Takže 3 nejlepší v kategorii V. Lubomír Petruš, ACS Drak Vrbno, druhé místo Petr Barán, M3 Racing Team, první místo Ladislav Pelc, Continental Prečná. Takže to už je moje věková kategorie pomalu. Na třetím místě Marek Choděj, Cykloracing Olomouc, nástupce Jesenické cyklistické školy. Na druhé místo ho doprovodí Ivo Šporvárka, Force KCK Cyklotým Zlín. Známé firmy. Na prvním místě v kategorii C se umístil ze sportovního klubu Valašské království Pavel Kokeš. Starší tím lepší. Je předadíme do elite. Takže třetí místo Marek Choděj, Racing Olomouc, druhé místo Ivo Šporvárka, Force KCK Zlín, první místo Pavel Kokeš, sportovní klub Valašské království. Tak, vidíme se tě. Já vám teď něco tak se.
Takže třetí místo Jirka Chabra, druhé místo Vratislav Pětřík, Jogi Ostrava, první místo Tomáš Klášterka, CK Continental Frenštát. Další zářez na pažbě. Takže je to tato záležitost týmu Orvan Čirny, Adam Kožušník třetí, Anton Ivan druhý, Ondřej Firla první. Jako každý rok máme tady záležitost putovního poháru, prestižní to věc, můžeme přečíst jména, která od roku 2001, kdy to byl Michal Figura, po něm Pavel Pokeš, v roce 2003 Lukáš Heinrich, Peťa Hudeček zde přítomný, Radek Blaho 2005, stejně tak 2006 a 2007 opět vystřídal Peťa Hudeček, 2008 Jakub Bagrusek a světadišce 2009 Peťa Hudeček. Tomáš Velecký zvaný Velna v roku 2010 a předlodí Martin Haman, stejně jako v loni Martin Haman. A letos Ondřej Firla, tým Orvan Čirny, ředitel putovního poháru Velké ceny Laska 2013. Takže to bylo na internet, dořešíme sprintery a budeme se těšit na příští ročník, který doufám vylepšíme. A předám ještě slovo řediteli závodu. Už jsem ani slovo nechtěl, ale jenom bych ještě poděkoval obci Rychnovka za spolupořadatelství, městu Frenštát, která nám taky přispívá, a firmě Continental Frenštát pod Radoštěm, a květinářství, Listníkové ve Frenštátě, takže když budete kolem, budete potřebovat kytíčku, tak se tam určitě zastavte. Tak ještě jednou děkujeme za účast a hezký zbytek neděle.